Přeplněné parkoviště a malá šance na zaparkování. Takový je stav u vsetínské polikliniky. To by se ale už během prázdnin mohlo změnit. Vedení vsetínské nemocnice tu plánuje investici, která by měla vyřešit užívání parkoviště. Budeme upravovat odstavné plochy pro parkování, plánujeme tam malinko rozšířit kapacitu a zároveň budeme instalovat vjezdový systém. To znamená, že před prostranstvím u polikliniky bude závora s parkovacím systémem. Nemocnice si od něj slibuje větší komfort pro své pacienty, kteří tu kvůli autům odstaveným na celý den nemají šanci zaparkovat. Předpokládáme, že ten režim bude stejný jako tady v nemocnici, to znamená první půl hodina bude zdarma, a další hodina bude spoplatněna 20 korunami. Současně s touto investicí se bude pracovat ještě na dalším vylepšení polikliniky. V červenci, v srpnu plánujeme, že budeme opravovat oba dva vstupní vchody do polikliniky, které budeme financovat z vlastního rozpočtu. Ještě tam bude nějaká drobnější oprava v rámci lékárny, jinak to jsou pro letoše všechny akce, které plánujeme. Ta celková částka plánujeme okolo 4 milionů korun. V rámci rozpočtu zřizovatele vsetínské nemocnice Zlínského kraje se ještě letos bude investovat také do klimatizace na chirurgické ambulanci a opraví se pokoje na ortopedii. V plánu jsou i dílčí opravy na budově B.